Já bych rád měl teďka dobrou náladu, ale bohužel mě nepřeje věci. To vadí vůči tréninku, že jo, stres. Jestli to nepřezu dneska, tak musím, prostě musím zavolat zase na nový kopačky a sehnat si kopačky. Já trochu vypadám. No, teď momentálně smíšený pocity, nepříjemně věci, takže trošku zase pod tlakem, ale jako hlavně jsem zpátky a někdo mě volá, takže to uděláme znova. Jo. No, nejsem, ale můžeme se vrátit. Takže říkáš, že to přijde, že to mě prej jako nadrozměrnou. A říkám, jak nadrozměrnou? Když si jim lítám už 4 roky, to je furt stejná slavistická taška, kterou jsem dostal první den, co jsem sem přijel. Já jsem teďka šťastný, že už jsem zpátky a jsem ochotnej dnešek protrpět, když to tak řeknu. Konečně potom, po těch třech dny, když jsem jenom běhal v Itálii, tak konečně budu moc trénovat. To se budeme ve škole, tak nerad chodím někde pozdě, ty vole. To je prostě italský styl, no to je prostě to, co mě nevyhovuje. Náda je furt stejně dobrá, spíš jsem klidnější. Budu chytat, nebo já nevím. Bude, zima zmrzlý. To jo. Zima zmrzlý v Ferenu. Jestli ještě musíme udělat ledňák, ledňáčka. Super. Můžu? Pojď. No už je zima.